Včera jsme se ptali hráčů z exotických zemí, jak se jim líbí v České republice. No a teď jsme vyrazili do fanzóny a zjišťovali jsme, co vůbec návštěvníci vědí o těchto exotických týmech. Tak říká se Kuba, Haiti, Puerto Rico, tak to bude tam někde u toho. Haiti, Indonésie. Haiti leží v Karibiku, vedle Dominikánské republiky. Někde na ostrově. Ale kde konkrétně, to bys mě zaznil. No na Haitách, ne? Haiti. Jo, vím, kde leží Haiti. Ta leží u Ameriky, někde v Záliv, něco takového, prostě někde u Kuby. Haiti ve střední Americe, ve velkých Antilách. Haiti je ostrov Tichém oceánu. Myslím si, že leží... někde na západ od nás, za mořem. U moře. Kde? U Ameriky. Žlutá, červená a modrá. Arménie, tam má žlutou, červenou a modrou. Červená, bílá, žlutá. Zelená, červená, žlutá. A strom. Modrá. Ještě. Tak jaké? Jsou tři. Strom je zelený. Ne, to je Libanon. červená, žlutá, modrá. Žlutou, modrou, červenou. Tak to je naprosto přesně. Je to růžová a fialová. Hongkong. Jo, tak to nevím, asi Hongkong? Victoria. Hlavní město Hongkongu, Peking? Ne, to je Číny. Hongkong? Ne, Hongkong bych řekl. Bangkok. Peking? Ne, to je... Ne. Já pracuji, nerušte mě.